Takže dobrý den, vítejte na dalším našem setkání. Už minule jsme ukazovali, že máme takovou zvláštní schopnost přetékat do toho tématu vždycky do toho následujícího. A já jsem slíbil, že budu říkat něco o tom, jak vlastně počítače myslí, co to je umělá inteligence a jak se vlastně umělá inteligence liší od té klasické inteligence. Já doufám, že to stihnu, mám to nachystané asi na 2 hodiny a mám to asi 20 minut. Omezuje některé možnosti, které můžu ukázat. Tady je takový nějaký stručný přehled toho, o čem bych chtěl mluvit. To první asi vynechám a chtěl bych ukázat 3 jakési přístupy k umělé inteligenci podle toho, jak si vlastně jako inteligenci představujeme. A podle toho, jak vlastně nadefinujeme inteligenci, tak podle toho pak konstruujeme tu inteligenci umělou. Co to je umělá inteligence? To je vůbec jednoduchá otázka, protože vždycky bude záležet skutečně na tom, jaké to paradigma zvolíme, co vlastně pro nás bude tím klíčem, inteligence. Tak tady je jakási taková definice, že inteligentní chování daného systému je jaksi obsaženo v nějaké jeho schopnosti rozumně interagovat s okolím. Že o nějaké automatické výrobní lince, která vždycky naplní tady jako bonboniéru čokoládou, tak obvykle nebudeme říkat, že je inteligentní, protože jak si plní jenom jeden úkol a ta forma na tu bonboniéru je pořád stejná. Na druhou stranu máme inteligentní domácí vysavače, které taky jako nemají úplně mnoho funkcí, ale alespoň nějakým způsobem musí interagovat s tím prostředím a nějak se mu jako přizpůsobovat. No a z hlediska nějakého takového jako informatického, tak dokud nebudeme mluvit o kvantové informatice, k čemu se možná nedostaneme, ale když jsme se dostali, tak tam se to jaksi vyjevilo, tak nám jde o to, že vlastně automat je vždycky nějaký stroj, který má konečné množství příkazů a vždycky by se nám hodilo, aby ta jeho činnost skončila v konečném čase. Že mít úžasný stroj, který bude dokonalý modelem umělé inteligence a bude mít takovou jako drobnou nevýhodu, že nikdy ten jeho výpočet v čase neskončí, tak je to jaksi pro nás nezajímavé. Další požadavek, který na inteligentní systém nebo na obecně algoritmy máme, tak aby počítali správně a to je jaksi obsaženo tady v té větě o správném výsledku. Korektní algoritmus je vždycky ten, který v konečném čase dosáhne správného výsledku a je tam potřeba, aby tam byl nějaký jednoznačný postup, což těch algoritmů vyžadujeme. Tak. Tohle, co jsme psali jako symbolický funkcionalismus, je vlastně takový základní přístup k umělé inteligenci. Postupujeme tak, že si řekneme, že máme nějaký systém, a teď ten systém učíme různé věci. Tak ho to učíme, tak to může být nějaká posloupnost příkazů, může to být posloupnost toho, čemu se říká přechodová funkce, to znamená, když to okolí má nějakou vlastnost typickou, třeba tady kolega má brýle, tak to je jako vlastnost tady toho objektu, tak já můžu mít přechodovou funkci, která říká, že jestliže má někdo brýle, tak se podívej a můžeš udělat 2 věci. Pokud má brýle a dívá se na dálku, tak s velkou pravděpodobností bude mít ty brýle jako rozptylky. To znamená, že tady máme pak nějakou O1 s čárkou a O1 s čárkou už obsahuje nějakou informaci o tom systému. Teď vím, že kolega, když si sundá brýle, tak mě s velkou pravděpodobností bude vidět jako rozmazaně, budu muset používat větší písmena na tabuli nebo něco takového. Na druhou stranu, pokud má někdo brýle a jenom si nasazuje na čtení, a když se na mě dívá, tak si je sundává, tak jsou s velkou pravděpodobností ty brýle spojné čočky a vlastně, když se na mě dívá bez brýlí, tak to pro mě nic neznamená, protože mě vidí a stále jak se stejně dobře ostře. A s velkou pravděpodobností je lépe než tady kolega, když má brýle a má i ten korekční. To znamená, že vlastně celá umělá inteligence se převádí na takovou hru, kdy my se snažíme najít co možná nejlepší ty přechodové funkce, ty vlastnosti, které jak si u toho světa chceme zkoumat.
A inteligentní systém je takový, který má prostě těch funkcí dostatečně mnoho na to, aby plnil nějaký konkrétní úkol, který mu svěříme. Třeba vás zkoušel z angličtiny, jak prostě potřebujeme přechodové funkce, které umožňují rozpoznat správné odpovědi a klást vám nějaké otázky. To znamená, že to prostě stroj, od kterého vás jako nic víc. Nečekáme jednoznačná posloupnost příkazů, ve kterých nejde o nic jiného. Trochu jiný přístup nabízí konexionismus, který říká, no takhle jako člověk nemyslí. Tohle se jako neodpovídá modelově tomu, jak bychom si představovali člověka nebo inteligentní nějakou bytost, protože člověk jaksi dopředu tu sadu těch instrukcí nebo přechodových funkcí nemá určenou. A vzorem pro to, jak má vypadat takový jako dobrý myslící stroj, tak je lidský mozek. Jak funguje lidský mozek? Vypadá to tak, že jsou tam nějaké buňky, těm buňkám se říká neurony a mezi těmi jednotlivými buňkami existují nějaké spoje. No a přesně takhle vypadají ty algoritmy, čipy nebo algoritmy, které se snaží konstruovat umělou inteligenci takovým způsobem. Vlastně dopředu nedáte žádné instrukce, neřeknete jim, co mají u toho konkrétního člověka pozorovat, jakým způsobem se mají chovat, ale dáte jim něco jiného. Dáte jim schopnost pomocí této globálního systému se nějakým způsobem učit. A dneska existuje tady ten projekt Synapse od IBM, který se umí naučit třeba hrát ping-pong. Takže s ním jako hrajete ping-pong, on ovládá pálku a tak, jak vy hrajete, tak on se jako učí ten míček správně odrážet. No a má nějaké vyhodnocovatelé, které říká, že když trefí síťku svůj část stolu, anebo se trefí úplně mimo, takže ten úder nebyl dobrý, a že když trefí tu vaši část stolu, aby to nevyberete, takže ten úder jaksi byl optimální. No a vlastně každá ta buňka funguje tak, že sleduje ty vstupy od jednotlivých ostatních buněk a přikládají určitou váhu. Ví, že když tahle buňka bude něco říkat, tak že má pravdu třeba s 30% pravděpodobnost. Nebo s něčím takovým a takhle vlastně celý ten systém postupně se zdokonaluje a vylepšuje. Ten příklad s tím ping-pongem je velmi pěkný, protože vy na začátku ten stroj vždycky porazíte. A postupně se ten stroj jako velmi rychle zlepšuje a nakonec vždycky porazí od vás. Vy nemáte šanci vůči němu uspět, protože on se naučí hrát přesně na vašem příkladě. On ví dopředu, když jak zahraje, tak jak by se zachoval. To znamená, že tohle je jakýsi model, který se snaží respektovat struktury mozku. Využívá se tedy neuronových sítí a neuronové sítě můžou být buď řešeny hardwarově, to je tady ten příklad, anebo můžou být řešeny softwarově, že vy si prostě jako naprogramujete jednotlivé objekty a nějaké způsoby, jakými oni spolu interagují a vlastně umělou inteligenci si zajišťujete takto. Problém tady toho systému je, že jaksi technologicky to není úplně levné a snadné, vlastně jako ten nejefektivnější stroj má nějakých 265 neuronů, což když uvážíte, že člověk jich má mnoho miliard, tak prostě těžko může něco takového souboj s člověkem obstát. Navíc těch synapsí je zase pořádově méně, než má běžná neuronová buňka. Myslím, že jakýsi model, který se asi nejvíce blíží realitě. Tady jsem nakreslil, jak vypadá to vázání těch přechodů a tam vidět. No a třetí model říká, že to je takový jako nejvíce technický, nejpraktičtější. Říká, že umělá inteligence je vlastně jako nějaký způsob interakce s okolím, který plní nějakou konkrétní funkci. Pěkným příkladem toho je třeba ten domácí robot na vysávání. On tak jako z pohledu nějakého přirozeného jazyka, ten vysavač úplně inteligentní není. Nezahrajete si s ním šachy, nebude číst Shakespeara v originále a nemůžete s ním diskutovat o Platónových myšlenkách. Na druhou stranu je schopen velmi dobře plnit tu svoji konkrétní funkci, to znamená vysávat, nacházet překážky, obcházet je.
velmi podobně jsou na tom třeba inteligentní systémy ve zdravotnictví. Měří vám hladinu cukru v krvi a podle toho vám vpravují do žil výživu, inzulín nebo cokoliv dalšího. To znamená, že to jsou systémy, které jaksi jsou zaměřeny na nějakou jednu konkrétní funkci a hodnotíme tu konkrétní funkci. Z hlediska nějakých pedagogických myšlenek, tak je to ten klasický model behavioralistické výuky. Vůbec mě nezajímá, jakou mají studenti vnitřní strukturu a jiné, co sleduji, tak jestli jsou schopni na úlohu, kterou já jim zadám, nějakým způsobem adekvátně reagovat. To znamená, že já vám všem rozdám test, vy mi vyplníte test a pokud budete mít 10 bodů z 10, tak jste si zareagovali adekvátně a máte Ačko. Když budete mít 9 a méně bodů, tak jste zareagovali méně adekvátně a budete mít třeba Fko. Takže takhle jako můžete mít nastavený systém, můžete ho mít nějakým způsobem odstupňovaný, ale v zásadě jde vždycky o to, aby jsme dosáhli toho optimálního výsledku. Turingův test je pěkná ukázka toho, jak vlastně všechny tady ty koncepty můžeme jako převrátit a říct si, nás vlastně jako úplně nezajímá, jak to ti inženýři budou dělat, ale teď chceme sledovat, co to vlastně ta umělá inteligence pro nás je. Ten Turingův test spočívá v tom, že na jedné straně místnosti stojí člověk C a ten člověk C má poznat, jestli komunikuje s počítačem nebo komunikuje s člověkem, případně který z těch dvou komunikujících je člověk a který počítač. Celá ta komunikace funguje textově, protože se tím jaksi smívají některé nevýhody nebo handicapy počítače. A ten člověk vlastně může klást otázky, může s tím člověkem nějak jako diskutovat a hledat ty správné odpovědi. Je na to jako vypsaná docela slušná prémie, 100 000 dolarů není, že úplně málo. A to v případě, že by se podařilo vytvořit takový algoritmus, který by nebyl rozpoznatelný od člověka, ve kterém ten člověk prostě ani po mnoha hodinách diskuzí nebyl schopen rozhodnout, jestli je tohle člověk a tohle stroj nebo například. Zřejmě nejznámějším příkladem je Eliza, projekce 70. let, kde šlo o to, jak vyrobit ideálního psychoterapeuta. Ten stroj fungoval vlastně velmi jednoduše, vy jste mu něco říkali a on se snažil z toho, co jste mu říkali, vlastně jako zjistit zhruba, o čem mluvíte a pokládat vám stále jako otázky dokola. Takže on se vlastně bavil o tom, co vás zajímalo a přitom vůbec nerozuměl tomu, co jste mu říkali. Dneska se tahle teorie používá, nebo tenhle způsob se vlastně používá v psychoterapii nebo při studování tacitních znalostí a říká se tomu čistý jazyk, kdy vy se snažíte s tím respondentem mluvit jenom za použití jeho vlastní slovní zásoby a zjistit vlastně, co on si myslí a co cítí. V českém prostředí známou aplikací byl Pokec, může se tam z vás používat Pokec nebo má s tím nějaký podobný program. Pokec byl software, kterému jste mohli napsat ahoj, jak se máš, a on odpověděl dobře nebo špatně. Programovalo se takové velmi jednoduše. To byla taková jako legrace, to, když člověk v 90. letech začínal s programováním, tak tohle to byla jako zajímavá cesta. Vy jste prostě v tom textovém řetězci hledali nějakou frázi, kterou jste znali, a k té frázi jste měli nachystané 3, 4, 5 nějakých rozumných odpovědí. To znamená, že když jste se zeptali po druhé, tak on vám odpověděl, že se má místo dobře, že se má bídně, protože mu zrovna spadlo něco na nohu. No ale, že ta slovní zásoba byla omezená a vlastně šlo jenom o nějaké full textové vyhledávání v rámci toho řetězce. To je věc, která se jako stále experimentálně zkouší, zkoumá, teda snaha dostat těch 100 000 dolarů v rámci Turingova testu. Třetím využitím, tak je užití něčeho, co se označuje jako softwaroví agenti, například na Facebooku. Že vy můžete vytvořit softwarového agenta, ten si vyrobí
obličej tak, že zprůměruje třeba 10 fotek dohromady, 10 mužských nebo ženských fotek. A obvykle se tady doporučují ženské fotografie, protože ženy mají větší šanci navázat nějaké přátelství v rámci Facebooku, a když to začne obcházet lidi a nabízet přátelství, někdo si ho jako přijme a on se snaží analyzovat ten rozhovor a tvářit se jako živá bytost. Ukazuje se, že takový software stojí asi $40 a během třeba 100 dní si vyrobíte takhle adresář stovek nebo tisíců lidí, o kterých vlastně jako víte úplně všechno a můžete jim ideálně prodávat své zboží nebo je navést do nějaké revoluce nebo něco takové. Přesně, že tenhle ty věci se jako zase velmi pečlivě zkoumají. Je zajímavé, že většinou nejde o to, tady v tom přístupu, pochopit, o čem ten člověk mluví, ale zajistit to, aby to ten člověk jako nepoznal. To znamená, že se snažíme jaksi pořád otáčet to, co ten člověk říká, co si myslí, jak pracuje. Na to navazuje problém čínského pokoje, taková jako známá záležitost. Už se tady z vás nezná problém čínského pokoje. Mohl by jim to někdo vysvětlit. Tady je podle mého popisu. Můžu prosit někoho. Tak zkuste, když tak se nějak dobereme. Společnými silami. Tak když máte pokoj. Ne, tak je vlastně člověk v jednom pokoji a tam jsou předměty a na nich jsou čínské nápisy a on dostává jako instrukce z mimo toho pokoje a je to bylo... Na těch zdech prostě v tom pokoji jsou jakoby slovní, jakoby celý čínský a on dostává úkoly, které jsou v čínštině a na základě těch věcí, které jsou na těch zdech vlastně vyřeší ten úkol, než by vůbec mohl. Ano, přesně tak. Vlastně v jedné místnosti je člověk, který má k dispozici slovník, pode dveřmi se prostrkává kartička s nějakým čínským znakem, on vůbec nerozumí, ale na základě nějaké vizuální podobnosti najde ve slovníku tu správnou odpověď a slovník je obvykle nějaký frazeologický, takže potom jako je schopen vrátit nějakou rozumnou konverzaci pode dveřmi. Vlastně, pokud by tohle byla umělá inteligence, tak vlastně celá hra je jenom o tom, jestli umíme vyrobit dost velký slovník. Otázka je, jestli tohle inteligence je nebo není. A k technickým řešením, jak se to vlastně dělá, to by vlastně umělá inteligence technicky se může realizovat, jak jsem ukazoval ten chip Synapse. Tohle je takový jako nejformálnější, nejobecnější koncept Turingova stroje. Turingův stroj je uspořádán v šestice. A teď, co znamenají tady ta jednotlivá písmenka? Vlastně jsou tam nějaké množiny stavů, to znamená, že ten stroj si pamatuje vlastně jako v jakém je kontextu. Potom je tam množina vstupních symbolů. To je nějaká možnost interakce s okolím. Já můžu mít vstupní symbol, že kolega má brýle, nebo že někdo má brýle. To může být můj symbol. Může být mým vstupním symbolem, že někdo má méně než 160 cm. Může být mým vstupním symbolem, že je venku škáně, pěkně. To znamená, že to je to, co vlastně já můžu číst z toho okolí. A to nejzábavnější je nějaká přechodová funkce, která mi umožňuje vlastně na základě tady těch věcí se rozhodnout, co dál dělat. Vidím, že tady kolegyně má brýle a že venku je škaredě, takže to znamená, že bych se měl tvářit milé třeba. Tady tyhle věci můžu buď deterministicky definovat v té přechodové funkci, anebo si můžu říct, že těch variant budu mít víc. Když má kolegyně brýle a venku je škarně, tak se buď můžu tvářit milé, nebo můžu dát test, a nebo můžu říct, že dneska se nebude nahrávat video, protože mě to zrovna nebaví.
A to působí jaksi velmi bizarně, protože já tu přechodovou funkci vytahuji a konstruuji úplně absurdně, ale když se jako zamyslíte nad tím, jak plníte většinu úkolů, úplně běžných, tak vlastně člověk takhle tak nějak jako postupuje. Dívá se na toho druhého a teď vidí, že má skřížené ruce, takže asi bude, a teď bude těch příruček, nějaký nepřátelský postoj. Nedívá se mi do očí, takže to znamená, a teď já bych měl nějakým způsobem upravit to své chování. To znamená, že složený člověk jako velmi často používá tady ty automatizmy a vlastně umožňují přežít v tom světě, aniž by nad tím musel nějak příliš přemýšlet. Vlastně jakýkoliv algoritmus, který si myslíte, tak se dá spočítat Turingovým strojem. Když vymyslíte něco, co se nedá spočítat Turingovým strojem, tak to není algoritmus. Taková jako vzájemná definice. Jinou možností, jak vlastně k tomu přistoupit, tak je logické programování. Logické programování funguje tak, že vy si nadefinujete nějakou množinu faktů, třeba, že Pavla je dívka a Tomáš je chlapec a že Anna je manželka Františka. To znamená, že si nadefinujete nějakou množinu faktů, pak si můžete nadefinovat nějakou množinu pravidel a pak se prostě akorát ptáte, jestli to je nebo není pravda, něco z toho vyvozujete. Tady úplně jednoduchý příklad, máme fakt, že dívka je Monika. Zeptáme se, jestli Monika je dívka a uvidí, že ano. Takhle se dá třeba velmi pěkně řešit derivování. To z vás se učil derivovat na střední škole nebo na vysoké škole, kde se to asi úplně neučí. Tak víš, že to je prostě jako soubor nějakých jako velmi jednoduchých pravidel. Že? Když derivuju x na n, tak vím, že to je n krát x na n není první. A cokoliv, jakýkoliv výraz, který v tom rozpoznám, tak mám zderivovat takhle. Když derivuji sinus, tak z něj dostanu cosinus a. To znamená, že vy si jako velmi jednoduše vytvoříte nějaká pravidla a pak dáte libovolně složitý výraz na zderivování a ten program si s tím jako velmi jednoduše poradí. Tady vidíte, jak to vypadá potom ve skutečnosti. To jsou ukázky z jazyka Prolog. Jsou dva takové velké programovací jazyky, logické, čistě logické. Jeden je Prolog a druhý se jmenuje GDL podle známého berlínského programátora. Pokud jde o další technické možnosti, jak vlastně si tu umělou inteligenci na počítačích zajistit, tak to může být to, co se označuje jako genetické programování. To znamená, že si vytvoříme nějakou populaci objektů, které mají určité vlastnosti, a to znamená, že my třeba dopředu nevíme, jaké mají být ty přechodové funkce, a každému tomu objektu dáme jinou množinu přechodových funkcí a teď zkoumáme, jestli se jako s tou realitou popasovali dobře nebo špatně. Například můžu mít přechodovou funkci, že když má někdo brýle, tak s ním nemám mluvit. A já jsem na tom. Takový sebereferenční. Můžu mít přechodovou funkci, že když se někdo mračí, tak ho mám něčím potěšit. A teď vlastně jako zkoumám, kdo z té populace je úspěšný a kdo není úspěšný. Obvykle je dobré, nebo tohle, co se používá, když není jasný, jakoby, nebo když není jasná množina těch přechodových funkcí, když nevíme, jak to má napadnout, a zároveň ten systém umožňuje nějakou adekvátní reakci. To znamená, že já si můžu říct adekvátní reakci, je tady jako úsměv pana kolegy, který má chvíle. A teď jako zkoumám, co můžu dělat, na co mám reagovat, a podle toho, jak on se usměje, tak takhle ohodnotím ty jednotlivé způsoby. V druhém kroku to udělám tak, že většinou polovinu těch nejhorších zabiju. To znamená, že když má někdo brýle a nemluvím s ním, tak ho to obvykle úplně nepotěší, takže to prostě není vhodná strategie. Zůstanou mi tady tyhle sty a ty potom nějakým způsobem dál opravu. To znamená, že si vezmu tu jejich přechodovou funkci a buď je třeba jako nakříží dohromady a
anebo jim přidávám nějaké jako další vlastnosti a takhle to vlastně jako iteruju, dokud nemám dostatečně dobrý výsledek. Je to vlastně model toho, jak by ve velmi zjednodušené formě měla postupovat v klasické evoluci příroda. Prostě dokonalý pokus, omyl, skokový vývoj, tam jako všechno, co je jako zajímavé. To, co ještě je docela zajímavé, tak jsou expertní systémy. Obecně znalosti můžeme dělit na dvě velké skupiny, na tacitní a explicitní. Explicitní znalosti, to je to, co každý z vás vysype z rukávu, když se vás zeptám, kolik je 4 plus 4, tak mi řeknete, že 8, a když se vás zeptám, jaké je hlavní město Moravy, tak mi řeknete, že Brno, a když se... To je trochu jiné historické fronty. A když se vás zeptám, jak se jmenoval poslední císař rakouské monarchie, tak mi odpovíte, že to byl třeba Karel I. To jsou ty explicitní znalosti. To je něco, co se dá většinou velmi jako dobře nasypat do nějaké encyklopedie, slovníku, něčeho takového. No a pak jsou znalosti, které jsou tacitní, a to jsou znalosti, které většinou úplně jako neumíme artikulovat nebo si neuvědomujeme. Ale na základě nich se určitým způsobem chováme. Například vy, když nebudete dávat pozor, já budu vidět, že se tady spolu jako bavíte, tak já bych mohl postupovat jako striktně racionálně a říct si, ha, dva studenti se spolu baví v hodině na přednášce, to znamená podle průchy, že mám udělat za prvé, za druhé, za třetí. Takhle ale učitel jako těžko bude postupovat. Já si tady jako musím soustředit na to, abych odvykládal něco o umělé inteligenci a to, jakým způsobem zareaguji na to, že ti dva se baví, tak je spíš otázka nějakého mého vnitřního přesvědčení. Zase není, jak budu víc dívat, ani to bude jako hloupé se spolu bavit, nebo zvýším hlas, nebo některého z nich použiju jako příklad něčeho. To obvykle funguje jako velmi dobrý prostředek, a nebo prostě nějakým způsobem se zachovám, nemusím často ani vidět jak, a s nějakým způsobem takhle jako řeším tu situaci. Když jedete v autě, tak nepřemýšlíte nad tím, jestli máte zařadit dvojku nebo trojku. Prostě podle toho, jak jedete, tak řadíte, pokud teda jste jako úplní začátečníci. To znamená, že to jsou všechno jako dovednosti, které většinou jako buď neartikulujeme, protože na to prostě jako nestíháme, nebo je artikulovat neumíme, prostě víme, že se to tady jako vždycky dělá, se to udává takový ten příklad s barvířem, který přišel do továrny v Manchesteru a byl to nejlepší barvíř v Anglii a ten továrník po něm chtěl, aby naučil míchat ty barvy takhle jako všechny ty jeho dělníky. No a on to byl nešťastný, protože takhle jako neuměl nikdy namíchat barvu na přání, že to vždycky udělal tak, že ty látky nasypal do nějaké kádi a teď do toho jako přilíval jednotlivá barviva, dokud se mu to jako nezdává dost pěkná barva, a tak se to jako vylezl tento výrobek. Nevěděl, jestli tam má dát 30 ml, 50 ml nebo 4 litry, ale prostě tak nějak jako odhadem jako celé pomíchá. To znamená, že třeba ty expertní systémy se snaží zkoumat, jak se lidé chovají v určitých situacích, studují určité rysy a z toho potom vytahují nějaké jako obecnější vzorce. Takže třeba budete mít manažera, který bude obchodovat na burze a bude mít pocit, jak to dělá jako strašně intuitivně, ale zjistíte, že vždycky, když roste cena zlata, tak on kupuje tabákové akcie. A on to jako nemusí ani vědět, ale to jako na základě tady té analýzy z něj jako můžete vytáhnout. To znamená, že jsou věci, které řeší expertní systémy, a víc vám toho neřeknu, protože už jsem se tím strašně popřetáhl a předám slovo tady Markovi. A když se k něčemu ještě vrátíme, tak se vrátíme. Já děkuji Michalovi za slovo. No to bylo velmi poučné, takže možná mohl Michal mluvit celou tu dobu a nemusel jsem mluvit já, protože já to nemám tak asi systematicky hezky rozepsané. Každopádně já bych začal úplně nějak jinak. Včera večer jsem byl na filmu, teď relativně novinka filmová. Film se jmenuje Ona, v originálu Her. Možná se to už někteří viděli. A je to film, který v podstatě souvisí s tím naším dnešním problémem, s problémem umělé inteligence. A já bych dokonce ten film vypustil svým studentům informační vědy, ale on má přes hodinu a půl, takže to nestíhneme na té výuce. Takže já tak jako jenom stručně nastíním, o co v tom filmu jde. Hlavní hrdina, ten film se odehrává v nějaké nepříliš vzdálené budoucnosti,
Jo, já bych to vlastně neměl říkat, protože pak nebudete na ten film, že? Tak já to řeknu nějak jinak. Problém toho filmu, nebo problém té hlavní zápletky je v tom, že se vytváří jakási simulace v rámci virtuální reality, respektive v rámci operačního systému, který právě vychází z toho Turingova testu, což je takové pojmenování obecné pro něco, čemu se dneska říká konverzační testy nebo komunikační testy. To znamená, jestli na základě verbální komunikace jste schopni rozlišit, jestli mluvíte s inteligentním tvorem nebo ne. A nemusí to být ani počítač, prostě dáváte otázky, dostáváte odpovědi, vzájemně komunikujete a na základě toho zjišťujete, jakým způsobem ten člověk asi, nebo ta entita myslí. A v tom filmu jde o to, že se vytvoří operační systém, který má právě to genetické programování, respektive funguje na bázi genetických algoritmů. To znamená, ten systém ze začátku má nějaké defaultní nastavení, nějak jako reaguje, ale on od prvního okamžiku, kdy s ním začnete komunikovat, reaguje na vás. To znamená, od každé věty, kterou řeknete, on se vlastně učí asi, jakým způsobem přemýšlíte a vyvíjí se. To znamená, vytváří si nějakou vlastní v vozovkách identitu nebo osobnost a můžete s tím systémem probírat jakákoliv témata, což u toho klasického Turingova testu moc nebylo, tam jako byla jistá pravidla, o čem se jako můžete bavit, protože se nepředpokládalo, že ten počítač, dejme tomu, pokud by byl zkonstruovatelný, což vlastně nebyl doteď, tak asi nebude mít neomezené množství těch témat a problémů, nebo neomezenou formu toho, jak diskutovat. No a samozřejmě v tom filmu dojde k takové té romantické zápletce, že ten člověk se vlastně zamiluje do toho operačního systému, on to má jako ženu samozřejmě, partnerku. A teď je velký problém a teď se tam řeší jako, jestli to je nějak porucha toho člověka, že se zamiloval. Teď ten operační systém ho přesvědčuje, že on už není počítač, protože tím, že se učí a že prostě má nějaké emoce, takže má vlastně nějakou osobnost a že akorát nemá tělo. Jo, prostě ono to funguje tak, že on si dá rouchat nějaké zařízení a teď jako s ním může komunikovat přes, má nějaký prostě malý chytrý telefon. Tím, že tam je kamera, tak ona ta žena v tom operačním systému, ta osobnost vlastně vnímá skrze tu kameru, případně skrze nějaký mikrofon, takže má nějaká smyslová data a můžou konverzovat navzájem o tom, co se kolem nich děje. Takže je to taková ta klasická romantická zápletka. Já nebudu vám vykládat, jak to končí. Končí to samozřejmě dramaticky, aby to byl úspěšný film. Ale je tam taková ta otázka, nakolik právě to, čemu se říká konverzační test, může být úspěšným testem pro zjišťování inteligence. Já možná bych to trošku posunul ještě jinak, protože to slovo inteligence je vlastně velmi problematické slovo z hlediska definice. Michal to vlastně na začátku uváděl, že vždycky záleží od těch kritérií nebo toho paradigmatu, z kterého budeme vycházet, abychom to nějak definovali. Taková možná nejobecnější definice inteligence je, že to je schopnost, někdy se tam přidává to slovičko racionální schopnost, nebo schopnost racionálně řešit problémy, což je zase jako velmi, velmi možná intuitivně užitečná, zase mám to slovo intuitivní, užitečná definice, ale jako velmi vágní, protože my zjistíme, že řešit problémy mají, tu schopnost mají téměř všechny živé organismy, ale zase asi všem živým organismům nebudeme přisuzovat tu stejnou míru inteligence, jakou máme my, protože vidíme, že se chovají jinak. A Turing, když jako vymýšlel ten svůj test, konverzační, tak vlastně vycházel z té představy antropocentrické. To znamená, vycházel z toho pojetí inteligence, kterou vlastně můžete pozorovat sami na sobě, nebo můžete pozorovat na lidech. A to je vlastně velký filozofický problém dodnes, protože my vlastně neumíme nějak exaktně prokázat, jestli někdo kolem nás skutečně inteligentně přemýšlí, nebo je inteligentní. A Turing si vlastně právě proto, že v té době, v těch 50. letech, byla velmi populární ta skupina, nebo to paradigma, nebo ta teorie behaviorismu, psychologii, tak si vlastně uvědomil, že tohle je velmi složitý problém, na kterým asi nemá moc smysl spekulovat a filozofovat, protože my možná nikdy nebudeme vědět, co je to myšlení a co je to inteligence, ale že budeme
pozorovat to chování toho systému. To znamená, jaké vstupy vchází do toho systému, jaké informace ten systém vnímá a co to jako způsobuje. Jak ten systém na základě těch vstupů reaguje. Jestli reaguje chaoticky, nebo reaguje nějak uspořádaně, jestli dodává nějaký smysl. O tom Michal vlastně mluvil, to je to hledisko funkcionality. Takže to myšlení, to, co máme v hlavě, to je nějaká černá skřínka, o které nemůžeme říct nic a vycházíme jenom z toho, jak se ty organismy chovají. No jo, ale pak je tady problém, pokud bychom vycházeli jenom z tohohle funkcionalistického nebo behaviorálního hlediska, tak my vlastně nemůžeme prokázat, jestli jiní lidé, kteří se sice chovají inteligentně, jestli mají stejný subjektivní pocit nebo stejnou subjektivní zkušenost myšlení, jakou máme my. My o sobě asi řekneme, že přemýšlíme, protože máme tu zkušenost subjektivní. Jenže ta zkušenost není sdělitelná jinak než jenom verbálně a když já vám to budu říkat, že přemýšlím, tak už vlastně je to forma nějakého chování verbální, ta komunikace. Takže vy už vlastně dostáváte ten výstup a nevíte, co se děje uvnitř. Kdybych se vás teď zeptal, jestli máte pocit, že myslím, teď. Nebo teď. Tak to vlastně nejde rozhodnout. Jako vy nevíte, jo? Když ukážu jenom a nevíte, jestli v té hlavě je teď jako šum, prázdno, nebo myslím na oběd, nebo myslím na to, co jsem dělal v noci. To jako nevíte. Vy to víte jenom, když prostě buď to budu verbalizovat, nebo budu něco dělat. Když budu tohle dělat rukama, tak to nemusí být myšlení, ale když to bude uspořádané, bude to být formu nějakých znaků pro neslyšící, tak už je to nějaká komunikace, forma jednání, které vykazuje nějaké prvky inteligence. Takže je to velmi velký problém a někteří filozofové v rámci filozofie mysli upozorňují na to, že nemůžeme vycházet jenom z té představy toho chování, protože to, co pro nás subjektivně se spájí s tím myšlením, to je právě jako kdyby ten fenomén toho já, to, že já přemýšlím, že mám nějakou vnitřní zkušenost toho myšlení a existují takové příklady ve filozofii mysli, kterým se říká filozofické zombie. Filozofické zombie jsou entity, které na první pohled dělají úplně to stejné, co vy. Jako vykazují známky inteligentního chování, ale zombie jsou proto, protože nemají vnitřní mentální stavy. My jako nevíme, proč dělají to, co dělají, jestli to je otázka nějakého programu, někdo je naprogramoval, nebo je to nějaká černá magie, někdo prostě vyvolal nějakého ducha, který vlezl do těla zemřelého a z toho vznikla ta filozofická zombie. V každém případě je teď otázka, jestli když ta filozofická zombie nemá vnitřní mentální stavy, jestli je to inteligentní bytost, jestli je to prostě myslící entita, nebo je to entita, která jenom jako myslící působí svým chováním a svou komunikací. S tím souvisí zase takový možná trošku abstraktní problém, ale pro tu naši problematiku může být důležitý. To je problém, který se někdy překládá jako problém covitosti, nebo z angličtiny se občas používá termín problém kválí. Kvália jsou vlastně vnitřní, subjektivní zkušenosti kvalit těch smyslových vjemů. No, klasický příklad, myslím, že Jirka to tady uváděl s barvou nebo s židlí, že něco má červenou barvu, ta židle má červenou barvu a já mám nějakou vlastní vnitřní, subjektivní zkušenost té červenosti. Pro mě je to nějaká zkušenost té červené, ale já vlastně nemůžu nijak zjistit, jestli vy máte tu stejnou zkušenost toho smyslového vjemu jako já. Vy sice jako všichni se shodneme na tom, že to je červené, ale já nemůžu vědět, jestli ta vaše zkušenost červené je kvalitativně stejná, identická s tou mojí. My to jenom předpokládáme. A předpokládáme to zase z takových antropocentrických důvodů nebo antropologických důvodů. To znamená, předpokládáme, že jsme podobně zkonstruováni, že jsme produktem, dejme tomu, stejné biologické a sociokulturní evoluce, takže jako vnímáme ty kvality těch věcí, že máme tu zkušenost víceméně stejnou. Ale to jsou předpoklady, které můžou být jako důležité z toho pragmatického hlediska, ale z toho hlediska teoretického nám vlastně zase nic moc jako říct nemůžou. Takže ten problém kvalí vlastně do jisté míry končí v
takovém subjektivismu, že každý člověk má nějaké vnitřní mentální stavy, že umí vnímat kvalitu těch smyslových věmů, ale ta kvalita je vlastně sice do jisté míry sdělitelná verbálně, ale my sdělujeme nějakou zkušenost, která se může a nemusí setkat s pochopením. Jo? Klasický příklad, když vás bolí zuby, tak jako můžete, že jo, to někomu říct, můžete brečet tou bolestí, když přijdete za tou zubařkou nebo zubařem, tak vám ten zub vytrhne nebo prostě se bude snažit do nějakým způsobem zachránit. Takže my máme všichni nějakou vnitřní zkušenost, pokud teda jsme měli tu zkušenost s bolestí zubů, co to znamená, ale my nikdy nevíme, jestli ta bolest, kterou mám já, je stejná jako bolest, kterou má Michal, že ten zub bolí. A víme, že každý tu bolest může snášet nějak jinak. A zase to závisí od různých vlivů, od výchovy, od nějakého duchovního cvičení nebo tréninku, nebo od nervového systému. Jo, já můžu mít ty nervy odumřelé a bolest necítím žádnou, a přitom ten zub tam už prostě odumřel nebo hníje nebo něco takového. Takže když se bavíme o inteligenci, tak je tady vlastně další sada problémů, jestli ta inteligence není i zároveň něčím víc než jenom to inteligentní chování, které popisuje informatika nebo kognitivní vědy, nebo to, o čemu se říká umělá inteligence, protože my jsme si vlastně necharakterizovali, nebo Michal to necharakterizoval, on to popisoval už v tom funkcionálním paradigmatu, co to ta inteligence lidská je. A my to vlastně v podstatě ani nevíme. My máme jakýsi ideál, jakýsi prostě jakousi představu toho, co to je, ale kdybychom to měli rozložit jako na lidi, tak zase dostaneme nějakou gaussovou křivku a řekneme, ani lidé nemají všichni jako stejnou inteligenci. Jo, jako liší se to, možná Jirka by řekl, že všichni máme tu potenci být inteligentní, že je to nějaký projev, nějaké lidské esence, ta rozumovost, ale ono to je předpoklad, který vlastně není úplně a priori, nebo jako není ověřitelný, protože to je zase takový konflikt. Je to, čemu říkáme já, což je předpokladem nějaké inteligence, nějaká identita, protože když myslí něco nebo někdo, tak to je někdo nebo něco. To vždycky tam má ten subjekt toho myšlení. Tak je otázka, jestli to já je projevem skutečně nějakého vnitřního nastavení toho organismu a komputacionisté řeknou, je to nějaká vnitřní struktura, ale vlastně nezáleží na materiálu. Jo? Záleží na úrovni té složitosti, to znamená, my pokud budeme schopni udělat nějakou umělou neuronovou síť, tak pokud bude dostatečně složitá, tak tam budou ty procesy toho myšlení. Nebo je to, čemu říkáme já, nějakým produktem sociální interakce. Protože to já, ono není jako nějaká substance, která je jako neměnná. My máme tu zkušenost, že se od narození do smrti měníme. Že máme možná jisté vlastnosti psychické nebo osobnostní stálejší, ale jako nic není 100%. Pokud máme být skutečně inteligentní, tak musíme vlastně častokrát měnit i vlastní názory, i vlastní přesvědčení, dokonce i emoce musíme nějakým způsobem korigovat. Takže a to v tom filmu, kdybych se k tomu filmu vrátil, je tam hezky ukázáno, že ten operační systém řekne, já už jsem jiná. A on, jak jiná? No já se vyvíjím. Já už prostě to vnímám jinak. A tam vlastně dojde k takové velmi zajímavé situaci, že ten člověk nepředpokládá, že ten počítač, protože máme samozřejmě jinou zkušenost s počítačem než ten hrdina v tom filmu, nepředpokládá, že by se ten počítač vyvíjel stejně, jako se může vyvíjet člověk. Takže to je otázka, jestli inteligence jako schopnost řešit nějaké problémy není záležitost ani ne jako konstrukce. Jestli to je neuronová síť přirozená nebo umělá, jestli to je nějaký prvek složitosti, ale jestli tam není předpoklad právě nějaké evoluce toho systému v rámci komunikace s tím prostředím. A nemusí to být ani ta rovnocenná komunikace s tím stejně inteligentním partnerem. To znamená, schopnost učit se, dejme tomu, na vlastních chybách nebo na chybách jiného, může vlastně vytvářet ty strategie nebo ty postupy nějakého efektivního řešení problému. Ale pak tady máme ještě jeden jako důležitý aspekt, a to je ten, že my uvažujeme o inteligenci v návaznosti na racionalitu, nebo tak tomu někdy říkáme, že inteligence je v podstatě nějaká
nějaké racionální chování nebo racionální jednání. Možná bychom to mohli nakreslit schematicky takhle, že máme inteligenci, která je projevem nějakého racionálního chování. Jenže zhruba od 80. let 20. století neurobiologové nebo neurofyziologové zjistili, že to, čemu říkáme racionalita, co je takovým tím dědictvím minimálně od dob Reného Descartesa, není úplně tak, jak to si představoval ten Descartes, že by to bylo něco oddělené od toho, čemu říkáme vášně duše, to znamená od té emocionality. Takže my sice máme nějakou inteligenci, kterou zaštiťujeme tím racionálním chováním, jenže to racionální chování, proto aby bylo racionální, předpokládá emocionalitu. Zase ta emocionalita, já za chvilku se k tomu ještě dostanu, ten předpoklad, on vypadá jako možná ne úplně samozřejmý, ale takový hezký příklad, kterým se to dá popsat, tak v dějinách těch příkladů je asi víc, kdy nějaký problém zdravotního člověka, většinou teda je to nějaká mozková mrtvice slabší, může narušit emocionální centra mozku. A když se to centrum naruší, tak ten člověk může přežít, ale vlastně když se mu naruší ta schopnost té úzovka normální emocionality, tak se mu většinou změní i ta schopnost racionálního uvažování. Takový klasický příklad, který se stal za začátkem 20. století, možná jste to četli, nebo znáte ten příklad, to je příklad Phineasa Gage, který byl dělníkem v americkém kamenolomu, a měl nehodu, tehdy se ten kámen těžil tak, že se navrtali do té skály díry a takovou tyčí pěchovací se tam napěchoval puší prach. A došlo k tomu, že on asi byl moc horlivý a tím přením se to samovznítilo, došlo k explozi a ta pěchovací tyč, která má asi metra půl, mu proletěla hlavou, takhle tou tváří levou a vyletělo to z druhé strany, jeho odhodilo, měl tady tu obrovskou díru, teď volali lékaře, on se po chvilce probral, komunikoval, nějak se pokoušeli zastavit krvácení. Samozřejmě nebyly sanitky tehdy, tak na tom počáře asi za 2,5 hodiny přijel nějaký lékař, zase 2,5 hodiny odvezli. V každém případě povedlo se ho zachránit, Gage to přežil. A pak měl ještě další osudy. A pak vlastně jeho lebku zkoumali v 80. letech neurofyziologové a vytvořili počítačový 3D model, kde se rekonstruoval na základě vlastně toho zranění a toho směru, jak ta tyč proletěla tou hlavou, které části v tom mozku se poškodily a zjistili, nebo rekonstruovali ten případ, že pravděpodobně byla nejvíc zdevastována část, které se říká frontální mozková kůra, která odpovídá vlastně za takové ty sociální emoce, za empatii, za žárlivost. A Gage se sice uzdravil, ale postupně, jak mu začalo být líp a líp, tak vlastně jeho rodinní příslušníci, dokonce i snoubenka, zjišťovali, že to je najednou úplně jiný člověk. Že jako kdyby se mu změnila osobnost, že tím, že se mu porušila ta emocionalita, on jako měl paměť neporušenou, pamatoval si dokonce i na ten vlastní úraz a najednou to byl jako kdyby jiný člověk. A jemu se ten život po té nemoci vlastně zkomplikoval a dá se říct rozpadl proto, protože nebyl schopný plánovat, racionálně plánovat to vlastní jednání. My si to totiž jako neuvědomujeme, ale to jsou ty tacitní znalosti, že my to děláme v podstatě už jako kdyby nevědomky. Ale vždycky podle toho, co je pro nás důležité, tak si vytváříme nějaký racionální rozvrh toho dne. Jestli vůbec vstánu do té školy, jestli si dneska nedám tu absenci. Jo, nechce se mi vstávat, je zataženo, radši jdu spát. A to jako proběhne vždycky ráno, jestli vstanete nebo nevstanete, jestli se nasnídáte nebo se nenasnídáte, co si oblečete, prostě všechno je nějakým způsobem naplánováno naším mozkem nebo možná podvědomím a my si to neuvědomujeme, máme pocit, že to vykonáváme nějak automaticky. Ale to právě souvisí s tou zdravou emocionalitou, která umí rozhodovat, co je pro nás důležité. To znamená, je tam nějaký prvek subjektivního hodnocení,
hodnocení a když se ta emocionalita naruší, tak se vlastně rozpadne ta schopnost racionálně plánovat. Takže Gage už nebyl schopný vůbec pracovat, mít zaměstnání, dokonce se zhoršila komunikace sociální, nebyl schopný komunikovat normálně s lidma, začal být velmi obrouhlý, vulgární, samozřejmě skončil jako alkoholik a já nevím, do 10 let po tom úrazu zemřel prostě na cirózu jater nebo na nějakou takovou nemoc spojenou s alkoholismem. Takže to byl případ, který ukázal, že my nemůžeme vlastně tu racionalitu oddělovat od emocionality, protože racionalita pravděpodobně bude jenom dalším stupněm ve vývoji, v evolučním vývoji reagování organismu na prostředí. A ta emocionalita, kdybychom to měli ještě posunout dál, tak zatímco o ní víme, tak vždycky předpokládá zkušenost těla. Nebo tělesnou zkušenost. A teď je otázka, jestli můžeme pak vytvořit něco, čemu říkáme inteligence, na způsob té lidské nebo živé inteligence u té umělé inteligence. Protože co by pro umělou inteligenci znamenala ta zkušenost těla? Můžeme nějak ten počítač propojit s vnímáním té jeho konstrukce, toho jeho hardwareu? Může mít počítač vlastní zájem na tom, aby nebyl vypnut mechanicky? Protože když si uvědomíme, že celé to schéma, celý ten postup od inteligence k racionálnímu chování až k té zkušenosti těla vlastně souvisí s přežitím toho organismu. Organismus jakýkoliv má zájem na tom, aby byl živý, aby prostě byla jeho existence zachována. A samozřejmě ta zkušenost těla je pro tu emocionalitu důležitý, že jo? Když mi někdo plácne po ruce nebo dá do držky, tak ta bolest vyvolává nějakou emocionální reakci a já se můžu na základě toho poučit, že nemám tomu člověku otevřeně říkat, co si o něm myslí. Jo, nebo že se nemám dotknout horkýho hrnce, protože to pálí. Takže jako ta emocionalita souvisí s tou tělesnou zkušeností. A otázkou je, jestli tohle schéma můžeme nějakým způsobem předpokládat u těch umělých systémů. A to je vlastně to, možná Michal to měl dál, to nevím, co se pak dneska v té kognitivní vědě nebo v informatice rozděluje, ono to už vzniklo vlastně u toho Turinga, jako model silné inteligence a slabé inteligence. Slabá inteligence říká, že my nikdy nebudeme schopni mít umělé systémy, které budou mít tu stejnou inteligenci jako člověk, právě protože nejsme schopni jako splnit tyhle předpoklady všechny. To znamená, systém se bude na základě jistých kritérií chovat inteligentně, nebo bude se nám zdát, že se chová inteligentně, ale pravděpodobně nebude mít tu vnitřní zkušenost těch mentálních stavů. Jo, bude schopný říct, já myslím, nebo já to cítím takhle, ale my budeme mít pořád jakoby pocit, že to je jenom součást nějakého programu, že nám to říká. Že to nemůže myslet upřímně, protože nemá na tom žádný vlastní zájem. Nebo jsou to představitelé silné inteligence a ti říkají, že není tady žádné nějaké fyzikální nebo fyzické omezení a jde jenom o úroveň složitosti, kdy ta složitost těch, dejme tomu, umělých neuronových sítí bude tak vysoká, že emergentně tamto vědomí, které bude mít tu inteligenci, vznikne. Možná bych tady skončil a nechal to jako námět k nějakým diskuzím, jestli to je možné nebo není. Ještě je tady jeden problém, který bych možná takhle nakousil v rámci té diskuze. Michal to měl trošku jako kdyby podle mě teda otočený, že nejdřív mluvil o tom čínském pokoji a pak o tom Turingovém testu. On vlastně ten čínský pokoj, který je výsledkem, on to není úplně původný příklad, ale je nejznámější právě se jménem britského filozofa Johna Searla, který vlastně ten myšlenkový experiment čínského pokoje použil jako protiargument vůči tomu konverzačnímu testu Turinga, protože Searle chtěl říct tím příkladem, že my sice můžeme mít nějakou samu znaku, kterým nerozumíme, ale tím, že máme pravidla a umíme přiřadit správně ty znaky k těm odpovědím, tak někdo, kdo to bude pozorovat zvnějšku a bude si táhat ty lístečky z toho pokoje, tak si bude myslet, že jako jednáme inteligentně, že víme, co děláme.
A Sirel vlastně říkal, to je v podstatě iluze. My vykonáváme jenom nějaký program, ale nerozumíme tomu, co děláme. Jenom víme, co dělat máme podle programu. A Sirel vlastně říkal, tak pracuje počítač. On syntakticky zpracovává nějaké příkazy, nějaký program, ale vlastně nerozumí, proč to dělá, nebo nerozumí tomu, co dělá. A podle Sirla tohle je velmi důležitá vlastnost toho lidského myšlení nebo té lidské inteligence. To znamená, že my můžeme zkoumat a přemýšlet nad smyslem a významem toho, co děláme. Nebo nad smyslem a významem naší komunikace. Nebo informace, s kterou pracujeme. No a pak se to samozřejmě komplikuje u dalších filozofů problémem vědomí a intencionality vědomí. Ale v každém případě, jak říkal Michal, že nebyl zatím postavený nebo zkonstruovaný počítač, který by prošel tím Turingovým testem, tak je otázka, jestli to vlastně není zbytečné vytvářet nějaký systém počítačový, který by byl nerozlišitelný komunikačně od živého člověka, protože my nemáme vlastně nějakého univerzálního živého člověka. Jako kdo je schopný, a ono byly pak pokusy, že existují lidé, který by jako neuspěli v tom testu Turingové, v tom konverzačním. Jo, protože každý konverzuje jinak a my bychom zjistili, že vlastně komunikujeme, ale nerozumíme si a častokrát to, co slyšíme od toho druhého, si řekneme, to je strašná blbost, to je debil. Jo, takže jako používáme stejný jazyk, ale vlastně najednou zjistíme, že u toho druhého nepředpokládáme tu inteligenci, takže možná bychom byli raději, kdyby to byl někdo naprogramovaný a nemohl za to, co říká. Teď je otázka, jestli my nejsme podobně naprogramování tou naší subjektivní zkušeností. A proto říkáme to, co říkáme. V tom filmu, který jsem viděl včera, ještě poslední odbočka k filmu, byla taková hezká věc, že je tam situace, kdy ten operační systém jako mluví o svých emocích a mluví o tom, že nad tím přemýšlela, nad těma emocema a začala mít strašný strach z toho, že ty emoce nejsou autentické, ale jsou výsledkem jenom nějakého programu. Že má naprogramováno, že musí říkat tomu druhému, že v některých situacích cítí to a to, aby ta komunikace byla přirozenější. A to je zajímavá otázka, když to posuneme na člověka, nejsou naše emoce také projevem nějakého programu té přirozené evoluce nebo sociokulturní evoluce? Tak možná jsem položil víc otázek než odpovědí, ale když tak můžeme pak reagovat nějak nebo společně komunikovat, možná inteligentně. Tak asi za mě to je. Já bych řekl, že tady to, co říkal Marek, to je velice důležité si uvědomit, že ta inteligence není jenom nějaká operace se symboly, nebo lidská inteligence není nějaká operace se symboly, ale že tam má i tu emocionální stránku a tělesnou stránku. A teďka ono to velmi záleží na tom, jak tedy zase opět budeme se dívat na ten vztah mysli a těla. Když budeme uvažovat tělesné a duševní člověku jako jakési dva projevy téhož jednoho třeba lidství nebo tak tohle se nám tam vejde. Jo? Zatímco ten Descartesovský dualismus to přísně oddělovalo, proto ta racionalita, jo? Na jedné straně byla duše, to bylo to já, myslím tedy jsem, na druhé straně bylo tělo, což byla prostě součást té substance rozlehlé. A proto ta racionalita byla vlastně chápána takhle odděleně a do dneška prostě to existuje v té umělé inteligenci, tady ten proud, který chápe takhle odděleně od toho emocionálního a tělesného. A právě když my si uvědomíme tady ten vztah toho duševního tělesného, třeba ten původní aristotelsko-scholastický, že duše je forma těla, čili něco, co utváří tělo a je přítomná v každé části těla, tak se nám to tady pěkně vejde.
skutečně záleží, je otázka, jestli tedy všechny ty tacitní znalosti nejsou v podstatě jaksi kamsi posunuté znalosti explicitní, jestli skutečně my tím učením v podstatě neděláme nic jiného, než že v podstatě naše explicitní znalosti se stávají tacitními. To je třeba si třeba představit, jak se učíme chodit. Jo? Když se dítě učí chodit, tak ono musí velmi přemýšlet o tom, co dělá, že klade jednu nohu, druhou nohu, a je to pro něho vlastně něco zcela explicitního. Když se naučí chodit, tak se to zautomatizuje a stane se to jakousi procesní znalostí. Podobné to máte třeba s řízením automobilu. Když začínáte, tak na všechny ty úkoly, které děláte, ono jich je několik najednou, tak musíte myslet. Jo? A proto taky je to docela velký šok. Jo? Ovládat automobil v provozu, protože jednak musíte myslet na ovládání vozidla, musíte myslet na to, co se děje před vámi, za vámi v provozu, a všechno máte jakoby vědomé a je to docela velké zahlcení informacemi. A ono postupně, jak jezdíte, tak se tohle posouvá tam si do toho podvědomí a za několik let, třeba za 5 let, zjistíte, že už v podstatě vůbec nemyslíte na to, co děláte, když jedete. Aby třeba byli, kdyby se vás někdo zeptal, jaké situace byly na té silnice, průběhu cesty, kdy jedete do práce, tak byste nebyli schopni mu odpovědět, protože všechno bylo automatizované. Takže tady záleží na tom, jestli tady existují nějaké přímo, nějaká priorně tacitní znalosti, nebo jsou to všechno jaksi vnitřněné, zautomatizované znalosti explicitní. To byly asi takové dvě poznámky, které jsem tu měl. Můžete se. Tak teď prostor pro vaše dotazy, připomínky, když nic být nebudete, tak já budu pokračovat. Takže to jako výzva. No, já ještě bych měl takové velmi stručné doplnění toho, to jsem neřekl, a možná to má Michal v té své prezentaci někde dál. My totiž, když mluvíme o nějakém evolučním pojetí vývoje lidského myšlení nebo vývoje lidské inteligence, tak vlastně musíme předpokládat, a máme zase tu zkušenost, takže není nějak obtížné to prokázat, že součástí ten naší inteligence, našeho myšlení, je chybovost. To znamená, my děláme chyby i v tom, jak myslíme, i v tom, jaké děláme logické závěry, i v našich předsudcích, které jsou vždycky součástí toho našeho myšlení. To znamená, ten Turingův test vlastně předpokládá, že tam je jakýsi počítač, který umí komunikovat podobně jako člověk, ale předpokládá, že ten člověk komunikuje racionálně, to znamená, nedělá chyby. Zase otázka, jestli tohle je vůbec jako realizovatelný předpoklad. Protože zatímco člověk jako chyby dělá a někdy dokonce má to štěstí, že si tu vlastní chybu uvědomí a může udělat tu opravu, tak je otázka, co by udělal v takové situaci počítač. Jo? Pokud jste četli knížku Já robot od Isaaca Asimova, tak tam se vlastně hezky ukazuje, že pokud jsou tam ty 3 zákony robotiky, tak můžou nastat situace pro toho robota, kdy on, aby splnil všechny ty 3, tak vlastně nemůže udělat nic, on se zasekne. Dostane se do jako kdyby takové paradoxní situace, že ty 3 jsou navzájem ve sporu, ale on se nepohne, on neudělá první krok, on je jako kdyby zablokovaný. Ale tohle vlastně jako my nemůžeme si dovolit. Jo? My jako kolikrát uděláme ten krok, i když je špatný, a samozřejmě popálíme se, ale to je součást toho vývoje. Jo? Kdybychom se zastavili, no tak už dávno vymřeme, jo? Neutečeme před tím tygrem, ale neprošli bychom tím sítem té evoluce. Takže otázka je, jestli by zase nebylo cestou pro ty inženýry jako počítat i s touhle variantou, že inteligence je vlastně i schopnost jako dělat chyby a možná jako nějakým způsobem mít tu zkušenost těch chyb. Tak do jisté míry na to odpovídá ten evoluční algoritmus, to evoluční programování. Ale asi
Nebo já si neumím moc zatím představit, jak by to bylo, jak by to probíhalo v tom konverzačním testu, to ta chybovost těch odpovědí. Tak, já na to navážu, já jsem to nestihl říct, takže to je ten... Jak funguje strojové učení? Pokud jste byli někdo teďka na bloku expertů zpracování astrofyzikálních dat, tak tam se o tom trochu mluvilo. Jak vlastně to strojové učení funguje? Může být jako dvojího druhu. A jestli se předpokládá, že ten systém jaksi nemá nějakou úplnou informaci, vlastně jako neví, jak se má zachovat, a teď se může vždycky nějakým způsobem rozhodnout, že automobil přijede na křižovatku a teď prostě jako neví, jestli má dát přednost zleva nebo nemá dát přednost zleva. Když nemá žádnou předchozí zkušenost, neexistuje na to žádné pravidlo, tak ty metody strojového učení prostě si hodí kostkou, korunou, ničím takovým a prostě něco udělají. Že? A když tam bude ta havárie, tak on bude mít pak tu evidenci, že přednost zleva sice podle pravidel nemusí, ale pokud auto jako úplně nebrzdí, tak se hodí dát. No ale tam zůstane stát a zase nějakou zkušenost, že nemusel nebo něco takového. To znamená, že celá inteligence se tady v tom modelu vlastně jako převádí jenom na nějaký statistický problém. Já budu vědět, že když budu mluvit velmi nespisovně a budu na vás mluvit prostě a budu říkat věci, které vůbec nesouvisí tady s tím tématem, tak vy mi potom dáte do předmětové ankety, že jsem jako hlupák, že nemůžu učit a že mám dát výpověď. Což se jako může stát jednou a řekl bych, to je nějaká jako statistická fluktuace, když se to stane dvakrát nebo třikrát, tak mě s velkou pravděpodobností je vyhodí, protože... To znamená, že jako kdyby celé učení se transformuje vlastně na nějaký statistický model. Chovám se vždycky tak, jak mi předchozí zkušenosti statisticky vedí. A ve chvíli, kdy je to 50-50, tak se prostě hážu korunou. Marek by řekl, že používám intuice, ale ten počítač jako úplně neumí, takže ten se v tom jako případě musí rozhodnout úplně náhodně, což taky kolik úplně legrace naprogramovat nějaký systém na generování úplně náhodných čísel. Vlastně se rozlišují v klasických programovacích jazycích skoro vždycky existuje příkaz, který se jmenuje random, který vám vygeneruje prostě jako náhodné číslo z nějaké množiny. A to číslo není úplně náhodné. A pak existují jako metody, jak si statisticky tady s těmi věcmi jako poradit tak, abychom měli jako co největší přiblížení se náhodné hodnotě, což já myslím, že tak nějakou jako dlouhodobou křivkou ve velkých číslech vyfitujeme. A že prostě tím, že to je jako počítač, tak vám jako nikdy neudělá úplně náhodnou. Jo. Ale používá se prostě to, že když ono to budete mít hodně, tak on se má prostě blížit nějaké hranici, kterou vy mu nastavíte tak, aby to bylo úplně jednoduché. Vlastně se rozlišují nějaké dvě základní metody, jak vlastně to strojové učení funguje. Buď tam může být nějaký učitel, který vám říká, tohle tvoje rozhodnutí je správné, nebo tohle tvoje rozhodnutí je špatné, a nebo tam prostě žádný učitel není a vy zkoumáte, jak ten systém, nebo a ten systém sám vyhodnocuje svoji efektivitu. Že jo, třeba příklad toho, když budete zkoumat noční oblohu a teď tam budete chtít hledat hvězdy spektrální třídy K, tak prostě jak můžete postupovat? Můžete postupovat tak, že budete rastrovat ten celý ten snímek bod po bodu a kdykoliv najdete hvězdu, tak ji změříte spektrum a budete tam hledat ty charakteristické čáry těch prvků, které vám určují spektrální třídu K, tedy o H2 alfa, věci. A nebo zvolíte nějakou jinou metodu. Třeba se budete to procházet a budete hledat jenom hvězdy, které budou mít světle modrou barvu. A jenom ty, které budou mít světle modrou barvu, tak to budete spektrálně zkoumat, protože budete vidět, že jsou to čisto chladné hvězdy. To znamená, že jaksi i ten stroj se může v takové jako objektivní věci, jako je zpracování nějaké fotografie, učit co možná nejvýhodnější strategii. A teď záleží na tom, jakou vy mu dáte metriku. Jestli mu dáte metriku, že cílem je na té fotografii najít všechny hvězdy spektrální třídy K, no tak pak to prostě jako musí skutečně jako procházet krok po kroku, protože se nezachrání v
případě, že jsou tam nějaká mračna mezi námi a tou hvězdou, nebo doplerovské posuny, tohle to všechno to můžou jako hodně pokazit. A nebo chcete dostat v co nejrychlejším čase alespoň nějaká data a potom prostě hledání těch světle modrých hvězd bude výhodnější, než procházet úplně všechny ty hvězdy prostě, protože spektrální vzniká je méně než všechny hvězdy existující. To znamená, že skutečně i to učení lze identifikovat nějaké jako různé strategie, jestli záleží na tom, jak se to člověk nastaví. My jsme tady mluvili o tom, že existuje nějaká inteligence, a tak moderní psychologie nebo pedagogika se velmi často přiklání k tomu, že ta inteligence má nějakou jako velmi složitou strukturu. My jsme tu našli nějakých, kolik jich je, asi 10 druhů inteligence. Inteligence může být tady podle toho přehodu tělesná, potom rytmická a hudební, jazyková, týkající se vnímání, interpersonální, to znamená nějaká sociální, emoční, přírodovědecká, logická, matematická, duchovní a osobnostní. To znamená, teď, když pracujeme s tím počítačem, tak vlastně, kterou tu inteligenci jako máme optimalizovat? Ukazuje se, že třeba, že u té rytmické a hudební, tak umíme naprogramovat algoritmy, které vyrobí lepší hudbu bachovského střihu než sám Bach. Že u Bacha máme zaznamenáno tak, jak on si jako představoval ideální hudbu, víme, že on tam jako hledal ty symetrie, struktury, to všechno víme. To znamená, že my prostě zadáme program, tady ta pravidla, a oni vytvoří, ten program se vytvoří hudbu, která zní přesně tak, jak si Bach představuje ideální hudbu. Jsou známé testy, že ani řada odborníků na hudbu, tak o tom jako není schopna rozhodnout, jestli tu skladbu složil Bach, je to nějak jako zapomenutá, kterou někdo objevil v archivu, anebo jestli je to něco, co vytvořil počítač úplně nově. Na druhou stranu, velká otázka, jestli tohle to je nebo není umění. Prostě takhle jako sehrát s algoritmem a že já bych jako rád zdůraznil, že mluvíme o nejvýznamnějším hudebním skladateli jako dějin. Prostě jako Bach je že vrchol klasické hudby. Podobně třeba můžeme vyrobit soutěž, kdy budeme chtít, aby ten inteligentnější měl lepší paměť. Že to je taková ta klasická věc, když máte pocit, že je někdo takový jako vzdělaný, tak to je takový ten člověk, který jako sype z rukávu ty encyklopedické věci a ví, kdy byla bitva u Hastingsu a kdo tam s tím bojoval a stejně tak dobře vidí, jestli tady v té vazbě vystupuje pi nebo sigma způsob uspořádání orbitalů, ale prostě takový člověk, který má jako široký přehled, tak máme pocit, že to je ten v uvozovkách jako inteligentní, že většinou jako netestujeme lidi na ulici, jestli umí spočítat tady ten integrál nebo vyřešit tam nějaký jako problém mikrotvrdnosti permuta. Když to máme jako na úrovni té společenské konverzace o širokých problémech, znamená, že kdyby ta paměť, ty pamětné dovednosti, měly být jako to nejlepší. No a v takovém případě jako počítač jako nedává šanci člověku. Že prostě my se jako těžko budeme pamatovat všechno, co je napsáno na Wikipedii. Ať na ní máme jakýkoliv názor, tak si myslím, že teď se jako nechci nikoho dotknout. Tak prostě soutěží s Wikipedii prostě nemáme šanci. Když se budeme ptát na hloupé dějepisné události. Prostě jako nikdo z nás nevyhraje. A podobně, když se budeme ptát na to, kdy byl objeven který chemický prvek, nebo jaké má vlastnosti, protože prostě jako nikdo z nás, pokud tu věc nestuduje do hloubky, tak nemá šanci zapamatovat a obsáhnout. Můžu ti do toho vstoupit? To je v podstatě velmi zajímavý příklad i pro sociologii vědy, nebo dokonce pro psychologii, protože možná znáte takový ty příklady těch fenomenálních dětí, které mají tu fenomenální paměť, nebo umí jako sčítávat nebo dělat matematické úkony, které běžní lidi jako musí počítat na papíře velmi dlouhou dobu a oni to umí jako z hlavy a z paměti. Nebo takové ty příklady těch geniálních programátorů, matematiků a to bude ta přírodovědní pravděpodobně nebo symbolická inteligence. Ale pak zjistíte, že oni jsou v tom reálném životě, v té sociální komunikaci častokrát jako nepoužitelní. Jo, že jako tam, kde ta evoluce přidala někde, jako v jedné části té inteligence, tak někde asi ubrala. A teď je otázka, jako co je pro toho člověka jako rozhodující z hlediska té inteligence. Je to ta abstraktní práce s těmi symboly, ta matematika, nebo to logické uvažování, nebo je to ta sociální komunikace, která skutečně může identifikovat to já toho člověka. Možná znáte takový hezký příklad
toho, o čem mluvím, to je ten ruský matematik Perelman, který prostě před, já nevím, 10 lety vyřešil jeden z takových velkých matematických problémů, na které byla vypsaná nějaká relativně vysoká finanční odměna, nevím, jestli $1,000,000 nebo prostě tak nějak. A on jako vůbec neměl zájem ani komunikovat s novináři, jako tu cenu si samozřejmě nepřevzal, peníze nechtěl. A pak ho kontaktovali asi za 5 nebo za 8 let, jestli si to náhodou nerozmyslel, a on nereagoval a dělali rozhovor s tou sousedkou, která bydlí v tom stejném baráku, a říká, že pan Perelman je takový trošku podivý, že se jako nemije, nestříhá si vlasy ani nechty. A když jako ten reportér, ten novinář se dostal až před ty dveře a jako klepal na dveře a byl jako docela už otrávný, tak Perelman ztratil nervy, on byl uvnitř, tak řekl, že ať ho neruší, že je na houbách. A teď to byla taková zajímavá odpověď, že jako pro tu interpretaci, jestli jako sbírá houby doma, které mu tam už možná někde rostou, nebo je na houbách, jako, že zkouší experimentovat s nějakým novým stavem vědomí. A že jako taková oblíbená činnost relaxační, protože Perelman nečte jako matematik, on si spíš jako počítá nějaké rovnice, ale že jako strašně rád hraje stolní tenis, ale proti zdi. Jo, že jako on nepotřebuje toho člověka tam. Takže to jsou právě ty příklady, kde je ta jako geniální inteligence v tom jednom nebo několika málo aspektech, ale pak v těch ostatních není. Jo. A teď je otázka, co s tím? Jako je to, jako je inteligence něco, co by mělo souviset s tím, čemu říkáme štěstí, smysluplný život nebo naplněný život? Jo? Jako můžou být vysoce inteligentní lidi, ale tím, že jsou inteligentní v jedné oblasti, tak jsou vlastně strašně osamělí, izolováni a to štěstí tam není. A v podstatě to vnímají jako takový úděl, jako takové utrpení, postižení, že raději by byli jako průměrní statisticky, než je to chytří. Takže otázka je, jestli v těchto aspektech inteligence není lepší spíš se spoléhat na ty počítače, aby řešili tyhle teoretické nebo matematické problémy za nás, a my bychom se spíš možná měli věnovat a rozvíjet tu sociální inteligenci nebo tu emocionální inteligenci, protože pokud bychom mluvili pateticky a vznosně o těch slovech, jako je lidství nebo lidskost, tak možná to jsou právě tyhle charakteristiky. Já když jsem četl, minule jsem tu knížku ukazoval, tak už jsem ji dočet, Turingův test, to je vlastně taková historie od těch 50. let až po současnost, jakým způsobem se různí autoři vyrovnávali s tím konverzačním testem Turinga, tak tam byla jedna taková velmi zajímavá námitka jednoho autora, který říkal, že jako jednou z takových velmi důležitých vlastností u inteligence je humor. Je schopnost jako rozesmát toho druhého. Že lidi, kteří mají statisticky nižší IQ, mají jako velmi problém jednak být vtipný a jednak jako rozumět, jako smát se na vtipu. Jo, oni jako nepochopí. Jako na to, abyste jako pochopili vtip, tak musíte mít v podstatě velmi široký přehled, ovládat dobře ten jazyk, znát ty dvojsmysly různé, takové ty náznakové. A vlastně vy si vytváříte význam toho vtipu v té mysli. Jo. To vám nemůže vysvětlit ten, který ten vtip říká, protože pak už to není vtip, jo, když to dostanete s ním vysvětlení. Takže otázka je, jestli je možné, aby počítač vlastně generoval nějaké vtipy, a pokud je bude generovat, tak to dělá proto, že to umí vytvořit sám, nebo to jsou ta pravidla, které do toho počítače vložil ten programátor, který byl vtipný. Je počítač vtipný sám o sobě, nebo je vtipný, protože byl vtipný ten programátor, který dělal ten program? Já možná na to navážu nějakým jako dalšími příklady. Kurt Gödel, nejvýznamnější logik, matematik minulého století, umřel na podvýživu v Princetonu. A jak se to stalo, on trpěl představou, že ho lidé chtějí otrávit a jediné jídlo, které jedl, tak bylo to, které jako navařila manželka, odnesla do práce nebo tak vlastně doma. No a ve chvíli, kdy odjela manželka se svojí sestrou tuším do Evropy, tak on prostě jako přestal jíst a než se manželka stihla vrátit do Spojených států, zase tak prostě umřel hlady na univerzitě, která nabízla jako nejvyšší platy na nejšpičkovější ústavu. Prostě úplně v bizarní situaci trpěl představu, že ho všichni chtějí otrávit, včetně jeho přátel, jako Alberta Einsteina. Prostě. A že to byl člověk, se kterým jako chodíval pravidelně na procházky, který ho pravidelně doprovádil domů, protože co si budeme říkat, Albert Einstein sice měl velmi zvláštní vztah třeba k ženám, ale jinak, jak se je
relativně velmi cílevědomý, chytrý a všechny tady, ano, Krýle, ten je docela mladý, můžeme zpakovat na ale jako skutečně ty věci jsou zajímavé, že on vlastně ani u svých nejbližších přátel, kolegů, ten vlastně jako nechtěl nic přijímat a pak jako umřel v nemocnici, kde si nenechal dát ani infuzi, protože tam jako chtěli otrávit. Což to jako zajímavé zase pohled na americké zdravotnictví, které když nedáte ten souhlas, tak vás prostě jako nezachrání proti vaší vůli. To znáš, nebo jiný příklad měl se za to, že disciplínou, ve které se jako nejvíc projevuje inteligence, taková ta abstraktní, symbolická schopnost statisticky uvažovat, analyzovat o soupeře, tak jsou šachy. A nemusíme tady dávat příklady, kdy vlastně člověk naposledy porazil v nějakém jako turnaji špičkový šachový stroj. Už to jako nikdo nedělá. Žádný z těch šachistů už jako nechce soupeřit s tím nejlepším počítačem před zraky kamer, prostě protože ví, že nemá šanci uspět. Není v lidských silách myslet tolik tak dopředu, není v lidských silách zná všechny turnaje a jejich přesný průběh. To znamená, že všechny ty strategie, které ti šachisté používali, tak vlastně ty stroje zvládly. To znamená, že jak se člověk tváří tvář umělé inteligenci musí, jak říkal Marek, vlastně znovu nacházet nějakou oblast své excelence a vlastně hledat, co je to, co ho odlišuje od těch strojů, kde ten stroj vlastně jako nebude mít navrch. Což je jako docela jako zajímavé. Pokud jsme byli strukturalisté, tak bychom třeba mohli říci, že počítače skoro vždycky jsou velmi dobří analytici. Průběžný počítač je velmi dobře schopen zvládat analýzu nějakého jako jednotlivého problému, jednotlivého fenoménu. Ale těžko naprogramovat algoritmus, který by byl schopen pracovat s nějakou strukturou, s nějakými jako vrstvami a nejlépe ty struktury v tom světě objevovat. To znamená, třeba dneska, když se běžně zpracovávají velká data, tak takový jako pěkný model spolupráce člověk-počítač je to, že vám ten počítač vygeneruje nějakou mapu, obrázek, vizualizaci, vy v ní něco poznáte, řeknete tomu počítači, co on to má zkoumat, co to má vidět, a ten počítač na základě vámi nadefinované struktury se to potom zase snaží analyzovat. Znamená, že jakýsi strukturalismus, který se třeba ve filozofii i v historických vědách objevuje v polovině minulého století, tak může být jakousi cestou, kudy se lze ubírat i v té jako intelektuálně tradičně náročné oblasti. Že to může být taková jako zajímavá věc, tady myslím, že Marek. To je jenom příklad k tomu, co říká Michal. Kdybych se vás zeptal jako lidských subjektů, co jsem nakreslil, co vidíte? Jo, taková ta lidská odpověď je, že jsem nakreslil něco, co se podobá písmenu T, ale tohle je vlastně velmi těžké naprogramovat u počítače, protože to je už vnímání té struktury jako celku. Ten počítač možná by byl schopný říct, že je tady 9 prostě křížků, nebo 9 nějakých písmen X. To jako udělá, ale vy nemůžete vlastně počítač naprogramovat předem na všechny možné konfigurace těch křížků, protože těch může být nekonečně hodně. Ale člověk jako se podívá na nějakou konfiguraci a prostě vidí v tom nějaký celý tvár. My nevnímáme jenom ty jednotlivé prvky, ale vnímáme to, jakou strukturu ty prvky vytváří. Proto je velký problém, dneska už myslím, že to docela počítače umí, ale byl to asi 30 let velký problém naprogramovat počítač tak, aby byl schopný rozeznávat tváře, protože tam máte tolik jako odlišných prvků od sebe a vytvořit ten celek. Tohle když jako bych vám ukázal za týden, tak pořád řeknete, že je to T, je to stejné T. Ale počítač vždycky to musí jako ověřovat a propočítávat a srovnat to s tou minulou zkušeností v uvozovkách, to, co má v té paměti. Takže tak jako jednoduché to není a trvá mu to relativně dlouho. Když si vezmete člověka, tak jsou situace, kdy muži potkají na ulici v rámci, já nevím, vteřiny dvou nějakou krásnou holku a ona se jenom tak mihne. Oni si pamatují do konce života, jo? Nebo obráceně holky uvidí nějakého kluka a už je to ta idealizace a platonická láska. A jak to je možné, že jsme schopni si i po desetiletích jako vybavit tvář
kterou jsme viděli dvě vteřiny, nebo tři. No to je jako vysvětlení jedno z nejpravděpodobnějších je, že máme tu schopnost vnímat strukturu toho celku. A navíc, když je k tomu ještě spojena, když je s tím nějak spojena emoce, jo, to je ta krása nebo přitažlivost, tak se vlastně posiluje ten synaptický spoj, ta nervová dráha, takže pokud na to myslíte často, tak si to budete samozřejmě pamatovat. Otázka pak je, jestli ta paměť, a to jsou zase výzkumy, které říkají, že my máme tu paměť ne na způsob počítačové paměti, to znamená, že něco je někde natvrdo uložené a když si chceme vybavit, tak to máme v té podobě, v tom obrazu. Ale tak, jak jsem říkal, že se mění naše osobnost, jako v rámci toho života, to naše já, tak se vlastně mění i naše paměť, nejenom podle toho, jak se ty nervové dráhy posilují nebo zeslabují, ale my vlastně máme tu paměť interpretační, to znamená, ono se experimentálně ukazuje, že si častokrát pamatujeme to, co si chceme pamatovat, ne tak, jak se stalo, ale jaká je pro nás nejvýhodnější interpretace toho, co se stalo. To je jako výhodné pro psychologie nebo pro psychoterapeuty, když pracují s lidmi, kteří mají posttraumatický stresový syndrom, když přežili nějakou katastrofu, letecké neštěstí nebo zkušenost války, tak tam se dá jako hezky terapeuticky pracovat s tím, že po několika měsících vy už si vlastně nepamatujete to, co se stalo, ale ta vaše paměť se jako kdyby přeformuluje tou psychoterapeutickou intervencí, aby ty vaše vzpomínky byly méně bolestivé. Což jako u toho počítače by bylo asi problematické a možná by to bylo nežádoucí, jo, aby jste si nahráli fotku vlastní a když si ji pak za 10 let z toho počítače zobrazíte, takže by tam nebyla ta fotka, kterou jste si uložili, ale na té fotce byste byli vy, jak jste aktuálně po 10 letech. Takový ten obraz Doriana Graye, že by to byl, jo. Ta fotka bude v tom počítači pořád stejná a my chceme, aby byla pořád stejná. My nechceme, aby se nám ty fotky v tom počítači měnily a stárly, stejně jako stárneme my a ty naše vzpomínky. Takže tady je vlastně, to jsou možná důležité věci, protože od těch 50. let, možná i z části díky Turingovi, vznikaly takové ty analogie, že lidský mozek je něco jako počítací stroj, něco jako počítač, že je tady nějaká analogie mezi mozkem a počítačem. A ono to je velmi jako ošidné a problematické, protože jako ten počítač se nevyvíjí stejným nebo analogickým způsobem, jako se vyvíjí to lidské myšlení, to lidské vnímání, ta lidská interpretace na základě zkušeností. Ono je tam možná spíš víc rozdílů než nějakých společných znaků. Tak ještě nějaké poznámky, připomínky, komentáře. Tak, určitě pokud se nepletu, tak nás čeká etika. Dobře, tak já udělám velmi krátce takový přesah. Mě už to dneska, mi to napadlo několikrát, když jsme se bavili o umělé inteligenci a když Michal na začátku mluvil o tom, že máme ty tendence dělat ty přesahy tím dalším tématům. Ono to je vlastně, to není to jenom nějaké abstraktní jako žvatlání o tom, co je a co není inteligentní, ale ono to právě s tou etikou souvisí, protože my na základě zase té přirozené evoluce většinou máme jako kdyby takový sice neteoretický, ale přece jenom nějaký emocionální a etický vztah k tomu, co je nám podobné. Když předpokládáme, že ostatní lidi jsou zkonstruováni podobně jako my, když jsou vlastně individuálně odlišní, tak jako předpokládáme, to je ta lidová psychologie, u nich také tu schopnost myslet a máme k ním nějaký etický vztah. To znamená, nebudu ubližovat jinému člověku, protože předpokládám, že může mít tu zkušenost bolesti stejnou nebo podobnou, jako mám já. To, že to bude interpretovat jako něco špatného. A teď je otázka, pokud bychom mluvili o nějaké umělé inteligenci, znamená to automaticky i změna toho vztahu, který máme dnes k počítačům. Protože dneska počítače jsou ty nástroje a máme k ním vztah jako k jakýmkoliv jiným nástrojům. To je to nástroj k realizaci nebo k naplnění, splnění nějakého cíle. Jako řešíme nějaký úkol a počítač tím nástrojem, který nám pomáhá. Ale jako k nástroji většinou nemáte nějakou explicitní etickou vazbu. Tak jako nezničíte si ho, protože ten nový nástroj, nový počítač si nemůžete dovolit koupit, protože nemáte peníze. Ale jako asi by nikoho nenapadlo neničit ten počítač proto, aby nezpůsobil počítači nějakou bolest nebo nějaké zlo. No, takže my tak
takhle jako neuvažuje, protože pořád to vnímáme tak, že počítač je nějaká neživá bytost. Změnilo by se to v situaci, kdybychom u počítači mohli říct, že má nějaký já, že má nějakou inteligenci, nějakou osobnost, i když teda nějaké technologické skřínce. To je vlastně to, o čem pak mluví transhumanista a extropiáni, že možná i my samotní budeme za několik generací existovat ne v biologickém těle, ale v nějakém technologickém. Otázka je, co pak s etikou? Když ztratíme tu zkušenost těla, když si necháme jenom tu univerzální racionalitu nějakou lidskou a budeme fungovat na nějaké technologické bázi, jako odpadnou nám ty psychologické aspekty toho prožívání, jako radost, smutek, bolest. Bolest je zkušenost těla, že jo? Nebo psychická zkušenost, ale vychází z nějaké tělesné zkušenosti, proto když jste nešťastně zamilovaní, tak metaforicky říkáme, že nás bolí srdce, nebo že nám někdo zlomil srdce, i když to není problém srdce, ale spíš nějakých hormonů v mozku, nějakých neurotransmiterů. Teď to tak jako redukuju samozřejmě na to biochemické vysvětlení. Ale jako měnil by se náš etický vztah, podobně jako se mění etický vztah zvířatů. Když si ten Descartes neměl problém prostě zažívat pilou, řezat ty psy na půlku a když oni prožívali to utrpení, tak říkal, to není žádné utrpení, to je naše metafora. Ten pes prostě vydává jenom nějaký zvuk na základě reflexu mechanického, podobně jako když ten Bach zmáčkne tu klávesu těch varhan a vydá se zvuk. Jo, tak někdo by mohl říct, ty klávesy prostě stonají, nebo ten orgán stoná, protože on, ten Bach tam způsobuje to násilí na těch klávesách. Tak Descartes měl podobnou interpretaci, že zvíře vlastně nemůže pociťovat nebo uvědomovat si bolest, protože nemá tu duši, nemá to já, které reflektuje tu zkušenost té bolesti. Takže jako změnil by se náš vztah jako počítačům, kdyby tam to já bylo, nebo nezměnil? To je možná taky taková otázka etická pro příště. Tak to byla poutávka na příště a já